Ahoj, já jsem Leoš Slaměna a tohle za mnou je Pionýrská louka. A právě tady se v sobotu 21. července odehraje už třetí ročník letního pohodového festivalu Kromfest. Bude mi ctí být jeho moderátorem. A co nás všechny čeká? Především skvělá muzika. Minami, Miroš Majda s kapelou, domácí Polygon, miláček metalistů Ivan Mládek a jeho Dixieland a nakonec dvě úžasné dámy, Olga Lounová a taky Eva Farná s kapelou. Samozřejmě nebude chybět nejrůznější občerstvení, atrakce pro děti, protože Kromfest je rodinný festival a taky mobilní čajovna, pivní stan, body painting a mnoho, mnoho dalšího. Vše podstatné se dozvíte na www.kromfest.cz. Tak ahoj v létě na Kromfestu!